Takže mixuješ to. Jasně. A kterou značku máš takovou nejoblíbenější? To nemám, to nemám. Opravdu nemusí to být ani značka a může to být výborný kousek. A i bez značky, takže nemám. A ako se těšíš do Vietnamu? Je to sice až v novembri, ale... Tak Vietnam určitě krásná země. Já jsem slyšela, že přírodu mají nádhernou. A tak celkově, já jsem nikdy v Asii nebyla, takže se těším. Od jakého návrhára budeš mať šaty na tu súťaž? Máš to už vybrané? Já doufám, že od Jany Berg. Uvidíme. Já želám veľa šťastia v súťaži. Uspeješ. Dámy a pánové, přivítejte Českou Miss World 2010 Veroniku Machovou.